Lékaři varují ambiciózní rodiče, které své děti přetěžují ve sportu. Ten vrcholový může malým dětem spíše škodit, než pomáhat. Pohyb je často jednostranný a to pro vývoj těla není dobré. Podle lékařů by měli malí sportovci navíc chodit na pravidelné prohlídky, které mohou odhalit třeba srdeční vady. Pokud nechcete, aby vaše dítě bylo obézní a jedinou jeho aktivitou bylo hraní her na počítači, veďte ho ke sportu. Ale pozor, ne od malička a za každou cenu k tomu vrcholovému. Máme vlastně fotbalisty, hokejisti, kteří začínají ve 4-5 letech, ale už nedělají většinou žádný jiný sport a žádný jiný pohyb. Jednostranná zátěž totiž může dětský organismus trvale poškodit. Pro ten mladý organismus by bylo daleko příznivější, aby se věnovalo 2-3 sportům, třeba každý den, ale aby se kompenzovala ta velká zátěž a ten organismus se komplexně připravil. I u nás už fungují sportovní oddíly, které se nesnaží z dětí vychovat profesionální sportovce. Se právě o tohleto snažíme, aby ten sport, konkrétně fotbal, nebylo jenom o tom fotbale, ale byla tady samozřejmě i další sportovní aktivita. To znamená, aby ty mladí kluci dneska nebyly zaměřeny jenom jedním směrem. Trenéři i lékaři se v praxi často setkávají s obrovskými ambicemi, jenže spíše rodičů. Jejich ambice ale mohou být pro děti až nebezpečné. Jsou takové případy, že opravdu po těžké angíně, po dobrání antibiotik, zrovna bylo sportovní soustředění a ty rodiče prostě chtěli, aby se to dítě toho soustředění zúčastnilo. I teď v létě existují sportovní aktivity, které děti rozumným způsobem vedou ke sportu. Sportovní kempy řeší i problém, kam s dětmi o prázdninách. Rodiče je totiž ráno přivezou a večer odvezou. Jedenkrát denně dětem vlastně tady nabízíme fotbalový trénink, plus ty další aktivity jsou mimo fotbalové, spíše laděné do nějakých pohybových her, které podporují prožívání dítěte v kolektivu. Zbyněk Zikmund, Prima FTV.